Takže čau to lidi, já vás zdravím u dalšího dílu. Jde to držet? Jo, jde. A budem vyrábět ohlávku na tohoto koně. Jak? To vám hned ukážu. První, co uděláte, první, co uděláte, dáte gumičku, já to fakt můžu dát takhle, ale musí to být vidět. Jo, takže máte tady hlavu toho koně, tak prostě tu gumičku navlačete, podvlačete, navlačete a máte takovou parádní ohlávku. Pište mi na dokumenty a jestli chcete ještě tu, tak to je úplně lehké, jako to, čeho by se ten panáček držel, to je otěž, tak jestli chcete otěž a máte otěž, a jestli nemáte koně, tak to udělejte třeba na psovi. Takže ahoj! Pokud se vám video líbilo, tak odepište, já vím, že to bylo krátký, já vím, jak se to vyrábí, ale aspoň jsem to chtěla vám natočit. Takže kdybyste mi dali aspoň 10 lajků nebo jeden, to stačí, jeden ne raději, 10 lajků. Takže ahoj!